Čus, se vás vítám u tohohle videa. Dneska to bude video z top 3 mých nejoblíbenějších Pokémonů. Víc jsem malej. Tak jsem to našel v bloku. Jako první je Scyther. Nevím, proč nás Scyther. Asi se mi líbil kvůli tomu, že měl místo rukou mačety. Ani dá se tak všechno. Nevím. Jako další je Zekrom. Asi měl moc rád krém. Ale vím, že je to elektrický Pokémon. Jako, nevím, Zekrém, nevím. A nevím, strašně se mi líbil, protože byl černý. A když jsem byl malej, tak promiň Zděndo, jsem měl strašně moc rád Batmana, ale tak to je fuk, no. Ale mě prostě na druhém místě. A všichni máme rádi Pichu! Pichu, přece můj... Prostě prdele Pichu. Zní divně. To je fuk. Koukni to jako rostomilej. Toho jsem měl fakt nejraději, protože se mi líbil a jako, myslím, že to byla jako moje třetí kartička, kterou jsem já měl, když jsem byl malej. Jo, já jsem je strašně žral, nevím. Vůbec se nevěděl, na to jsou ty tlačítka, nebo ty kartičky, ale vím, že jsme potom s ní tak soutěžili. Do řitě. Ale to tam snad střínu. Jo, čau.